na trase tých 1000 mil taká dosť podstatná, lebo či sa ide zo Sedlice alebo či sa ide z Ašu, tak vlastne cyklisti u nás môžu sa občerstviť a je tu na celkom ako také pekné sympatické miesto pri Košiciach s výhľadom. No jak tam byl prout, tak mě to strhlo i sníží. Jo, on to potřeba, jo. To je možná. Ježký. To byla jemná ta stránka. Každý den nová potrhou. Snažím se vyčistit si nášlapy, aby mi to pěkně zacvaklo. Abych nalazil držky většině. Těžký to je. Ale na druhou stranu zase je to fajn. Je to výborný. Ještě žiju, tak je to dobrý a ten žije taky. Do kopce tlačíme a z kopce brzdíme. A přes brody jsme nešli, museli jsme je obět, protože bychom to neunesli, jak je to těžký. Ahoj. Teplíčko, jde. První noc jsem spal v obec Vina, jak se to jmenuje, kousek před brodem. A pak tady. A dneska se uvidí. Tak zase ho dál. Spalo se mi tvrdo. Dneska byla chladná noc nějaká. Píšu přítelkyni, že je tady fajn ráno a že vyrážím. Když se nám narodí mimino, tak je o čem si psát. A tak ty si ma nemusel lámat, já jsem šla sama. Fíha, tak to do kamery sa priznávať. No tak no. To sám pozri. Tak jsem se už priznala, no. Je to taká skúška, že či sa budeme viacej hádať, alebo budeme viacej spolupracovať. Zatiaľ viac spolupracujeme, ale ešte je to len, ešte to krátko. Do kopca trošku čakám zatiaľ ja a z kopca zase on. Ale to bude tými kilami. To je parádne, ako počasí nádherné, akorát tie začátečnické chyby. Spousta zbytečných věcí. No, kdybych jako někde teďka odložil, tak jedu jak King. No, kdyby tady byla někde charita, tak bych to klidně dal charitě. No, kdybych si nerozbil hubu, tak by se mělo dobře, ale už se z toho dostávám. Smeklo se mi to a šoup jsem do louže. No, tady mám bedinko. Ale jako zatím ten začátek nic moc, mám puchejře nějaký, bolí mě chodidlo, takže jako ten začátek zatím celkem blbej, tak uvidím, jak to půjde dál. Ještě nějak mi tady prdnu popruh u batohu, tak jsem to jako asi po 15 klácích, takže to tak nějak improvizovaně spravoval. Jako žloudek v pohodě, unavený moc nejsem, snad to půjde dál pořád. No. Včera jsem potkal Petra Ozogána, tak vlastně jsem s ním šel až do večera, tak nějak jsme spolu spali na jednom místě. Já vlastně on se ráno zvednul o hodinu dřív, vyrazil, no a pak jsem ho dohnal, potom se nějak nakoupil, takže teďka se jdeme spolu. Těším se už jako na nějaký ty kopce taky víc, protože na začátku to byla hodně silnice pro nás, pro pěšáky jsme obcházeli ty brody. Takže vlastně samý asfalt, samá silnice, ale teďka doufám, že se budou trochu kopce. Počasí je hezký, tak doufám, že vidíme nějaký pěkný výhledy na Tatry.
několik dnů už pořádně vlastně od startu ani nejím. Jenom piju jako a nejsem schopen nastartovat tělo, aby fungovalo normálně. Já to chtěl dojít ještě sem na tu Hrešnou jako ještě včera večer, ale pak jsem tam někde doslova chcípnul, jsem padnul, ani jsem si nevytahoval spacák, říkal jsem si, že to snad vydržím, ale za hodinu mě to vzbudil, protože jsem nebyl schopen si vybalit ten spacák a byl jsem úplně mrtvej, tuhej, jako, takže jsem bych to nedošel. Jako, já vím, že to je, každý všechno bolí, tohleto, ale jako, dávat to jim mě zabrali, že vím, co tam všechno tohle ten závod znamená, takže já se pak někdy divím, jako, jaký věci tady znovu zase poznávám. Takže já zase pokračuju a uvidím, kam až dojdu. No. Tak já jsem včera musel do Michalovců pro náhradní pumpičku. Myslím si ráno, že mi chybí, abych mohl ušívat zadní pneumatiku. A vidím, pro mě tam mám trn, takže budu muset opravovat. Uj, šílený vedro. Udělám zásoby, jak je to lehčí. A není to poznat. A je to drsnější, než jsem si myslel. Teďka jsem takový klidnější. A něco. Ahoj. Moc asfaltu, jinak super. Večer je to paráda. Přes den se sem tam naženem, ale řekl bych, že si teď si vyhovujem s Richardem. Ale hodně mě toho sní vždycky, tak zatím proti té české straně je to těžší tady to Slovensko. Česká strana se mi zdá lehčí. A to ještě přijdou ty kopečky a na ty já se zase těším. Daleč, já Libora znám už další dobu. A mě taky, ale nikdy jsme spolu netrávili dojít času. A vzhledem tomu, že já nejsem konfliktní typ, takže mu nedávám šanci k tomu, aby někdo někoho, jak to řekl to slovo, a to moc neumím. Jako štval. No, tedyž ten závod není o tom, že si vykládáš. Ten závod je o tom, že sdílíš v podstatě jednu věc. To je to utrpení takového zvláštního kalibru, který teďka prostě tady prožíváme. A my máme jeden cíl a dojít do skalny. Vzhledem tomu, že vlastně od prvního dne tak nějak přemýšlím, a říkal jsem tady Vyborovi, proč to jdu. Tak to je přesně to, co jsem potřeboval dostat, abych ve chvíli, kdybych řekl, tyjo, není lepší domů. Zahrada, zanedbal jsem zahradu, hromadu času a já nevím čeho všeho a to je právě to, co jsem chtěl dostat. Abych si řekl, jestli ho chceš vzdát nebo chci skončit, tak to udělej až zítra. No a když se tady budu říkat prostě každý den, tak najednou dojdu do skalné a v podstatě už může domů nemusím vzdávat. Ale já teda se budu snažit to neptat, najít bych sakramensky to chtěl vzdát a pokud to zdraví dovolí, tak si ty limity prostě dodržíme do té skalné dojdeme. Já už se na míle nechci vrátit a jít ty pěšky.